Já jsem Aleš. Před 2 lety jsem hledal práci a narazil jsem na byte. Nevěděl jsem tenkrát, co mě tu čeká. Ukázalo se, že jsou tu v pohodě lidi, moderní mašiny a čistý prostředí, což nemají všude. Když se bavím se známýma, tak zjišťuju, že skoro nikdo z nich nemá takový peníze. Ale hlavně přijdou vždycky včas. Jasně, tvrdě se tu maká, ale člověk má pak radost, když vidí svoji práci všude kolem sebe. Děláme tu totiž kliky a zámky skoro do všech značek aut na světě. Fakt, tady v Nejtku a v Ostrově. Prostě paráda. Máme vlastní jídelnu, kde se najíš za pár korun, do práce nás vozí zadarmo autobusem a máme týden dovči navíc. No, kde tohle najdeš? Ale hlavně tahle práce není jenom o penězích. Pořád se tu učím něco novýho a získávám zkušenosti jako nikde jinde. Když na sobě chceš makat a dotáhnout to dál, dostaneš tu možnost. Díky téhle práci si můžu vydělat na to, abych mohl žít svůj život a věnovat se kromě práce taky tomu, co mě baví. Tak do toho pojď taky.